Tak ahoj všichni, doufám, že vám nebude takhle do pléna vadit tykání. Moje jméno je Josef Zelenka a dělám DevOps inženýra ve společnosti Cloud Infrastek. Když tak, kdybyste se třeba později chtěli něco zeptat, napsat mi blablabla, tak tady je můj e-mail, takže není problém. Dneska, o čem vám budu povídat, vlastně jak jsme stavili u nás pro jednoho velkého zákazníka takovou CDN-ku, která doručuje obrázky, doručuje jich hodně a po dvou letech vývoje je doručuje docela dobře. Takže si o tom něco povíme, jak to třeba dělat správně, jak na to jít a tak dál. Proč jsme použili jako storage backend Ceph? Máme s ním dost zkušeností v rámci naší společnosti, takže to pro nás byla jasná volba. Je to takový nejvíc, řekněme, vyvíjený nebo vyvinutý storage systém v rámci open source, který teďka je. Byť tam jsou další, tak tohle nám přijde nejlepší. Používáme ho hlavně proto, že se vlastně o sebe stará sám. Zajišťuje nám replikaci dat, jejich konzistenci, když se mu něco nelíbí, tak nám to řekne. A je to na tom vlastně super, že člověk tam nikdy nic moc nemusí honit, dozví se to v monitoringu a je to všechno krásné. Je to jednoduše rozšířitelný, když potřebujete víc místa, tak prostě hodíte nahromadu další mašiny, další disky a ono to tak nějak maká. Vlastně k tomuhle použití v rámci image delivery jsme potřebovali něco, co není úplně file systém, protože když máte desítky milionů obrázků, stovky milionů obrázků, tak nechcete mít file systém a nechcete se v něm hrabat. To už je prostě mimo to, čemu se chcete věnovat. Takže u nás zvítězil Ceph, protože podporuje Rados Gateway, která je vlastně web ready a podporuje Swift API. Swift je další vlastně storage systém a podporuje S3-kovou API, to znamená, když třeba člověk migruje něco z AVSK a z jejich S3-kový storage na vlastní řešení, tak to není tak strašný měnit ten kód a tak dál, abyste přešli na to svoje řešení. Povím si něco trošku k hardwareu. Vlastně v rámci tohohle řešení jsme použili bare metal nody, žádný VMK, tam to nedává smysl, když to dělá storage. Jsou tam SSDčka, na těchto běží jsou to malý soubory, takže potřebujeme hodně IOPS, takže dělat to na točákách se po asi cirka roce ukázalo jako naprosto nereálný. Používáme consumer grade SSDčka pro data, jsou to většinou nějaký Samsungy 860, jsou levný, když se to rozbije, je to levný vyměnit. Pro žurnálování a metadata v rámci Rados Gateway používáme takový ty klasický NVMečka od Intelu. Tohle všechno spolu komunikuje 10-gigabitovou sítí a co se týče třeba CPUčka, RAMky, není tam potřeba tolik, protože ta náročnost je hlavně sfokusovaná na ty disky. Takže nepotřebuju mít prostě milion jader, nepotřebuju mít terabyte RAMky, stačí mi, když mám dobrý disky. Původně jsme to provozovali z HDDček, ale potřebujeme hodně IOPS, jak už jsem zmínil, takže když jsme měli klasický točáky, tak jsme se podívali na grafy a všechno prostě nahoře. 1000 IOPS, úplně všude disky vytočený, rychle to chcípalo a nejhorší na tom bylo, že to skoro nefungovalo. Samozřejmě v rámci takovýhle CDNky, takovýhle řešení potřebujete mít nějakou zálohu, takže tu zálohu potřebujete nějak replikovat. No, ale když tam prostě mám hromady obrázků, které se mi tam pořád lejou a já je potřebuji replikovat někam jinam a mám pomalý disky, takže mi to nejde a tak dál, takže je to naprosto nereální v rámci těch pevných disků. V případě, že se tam některý z těch pevných disků nejbože rozbije, tak vlastně ta interní cefová recovery, která přeskládává ty data a říká, tohle se rozbilo, musíš to znova nakopírovat sem, aby si měl dostatek kopií, byla věc prostě na 14 dnů, než se to přelilo zpátky, protože ten cluster byl zatížený, nemohl recoverovat, nic se nekopírovalo a bylo to prostě příšerný. Trošku k té Rados Gateway, nevím, jak jste s tím familiární, nicméně povíme si nějaký základ, jak to vlastně funguje. Je vhodný provozovat ji mimo ty storage nody. Zvlášť proto, že když vám to třeba někdo DDoSne a podobně, tak to můžete odstřihnout a vlastně na tu samotnou storage to nemá více méně vliv. Potřebujete u Rados Gateway rychlý indexy.
potřebujete ty obrázky rychle najít a potřebujete k ním rychle přistupovat. Takže je to vhodný mít na těch NVMEčkách a tohleto, jako, tuhle část toho řešení, to indexování a přístup k těm metadata poolům, kde co je, je velice důležitý. Radost Gateway docela dobře scaluje, to znamená, když jich mám víc a házím mezi nimi nějaký DNS roundrobin nebo mám nějakou Haproxy a podobně, tak to funguje relativně bez problémů a vytvořit tam nějaký HAčko není tak strašný. Pár věcí, na které jsme třeba narazili, bylo, že ta Radost Gateway se interně ty svoje indexy, kde co má, rozděluje na takzvané shardy, je to po 100 000 objektech. A my jsme po nějakém bádání zjistili, že interně ono to rozsekává ty shardy dál a dál, když kopírujete nové objekty, ale zůstane potom hromada bordelů. A ta hromada toho bordelu vám zničí ten cluster, doslova, protože to nejde smazat. Zůstane to na těch diskách, Ceph to nevidí, neumí si s tím poradit a můžete to zrušit, zavřít, konec. Takže přešli jsme k manuálnímu reshardingu, kdy si vlastně ten předpokládaný počet objektů nějak řekneme, nastavíme počet shardů a pak už to necháme bejt, aby se nám tenhle problém nestal. Radost Gateway API, jak jsem říkal, podporuje to Swift, podporuje to S3, takže když chci migrovat svoje aplikace na tohle řešení z něčeho jiného, co právě podporují tyhle ty, které jsou právě tyhle ty storage, tak je to relativně v pohodě, nemusí se dělat moc změn v kódu a docela to funguje. Jediný, na co jsme narazili, bylo, je potřeba dávat pozor na oprávnění, protože Radost Gateway si neumí tak nějak poradit s tím, když nahráváte přes jednu API, přes druhou, tak to není možné přečíst navzájem. A ve chvíli, kdy nahráte 120 milionů objektů a zjistíte tohle, není to úplně ono. A opravit se to mimochodem nedá. Takže je potřeba na to dávat pozor. Jsou tam nějaký takový mušky, bugy, ale už nám to funguje druhým rokem, takže docela jsme to vymysleli a není potřeba se toho v produkci bát. Co se týče samotné image delivery, jak to vlastně děláme na frontendu a jak fungují ty aplikace, kterými ty obrázky dodáváme. Používáme vlastní software, který jsme se nechali napsat do našeho dev týmu. Zákazník vlastně chtěl API pro management obrázku na tom úložišti a pro management obrázku v rámci cache. A potřebovali, aby to bylo jedna ku jedný napojitelný na současnou infrastrukturu, takže nám dali nějakou dokumentaci a my jsme si s tím nějak museli poradit. Běží to v podstatě celý na Nginxu a na Node.js. Jednoduše se to konfiguruje, jednoduše se to upravuje, není s tím problém. Co po nás bylo vlastně chtěno? Chtěli po nás on-the-fly image resizing, to znamená, přijde mi požadavek, chci přečíst tenhle obrázek a na úložišti ho mám plácnu ve 4K. Co s tím? No, tak pošlu ho asi zpátky do Nginxu a co tam s ním udělám. Image filter, super. Jde vlastně tady o to, že my nechceme rvát uživateli 4K obrázek, když to je na té stránce nějaká prostě títěrná miniatura, je to zbytečný. Takže potřebujeme on-the-fly image resizing. Potřebovali stahovat a nahrávat obrázky na Ceph bez toho, aby šahali na Ceph. Takže tlačíme to tam přes Node.js. Máme tam vlastně takovou komponentu, která mluví s tou S3 API a stačí tam prostě poslat put. Obrázek se nahraje, všechno funguje krásně. Dál, samozřejmě nechceme na ten Ceph šahat pořád. Máme nějakou kešku a ta se nějakým způsobem po určitý době třeba invaliduje a jsme schopni s ní nějak manipulovat, potřebujeme, aby byla konzistentní a tak dále. Dále si povíme něco o těch samotných součástech trošku hlouběji. Jako první vlastně máme caching, tak co je cache, si všichni tušíme, víme. Poskytuje to obrázky z ty lokální on-disk Nginx cache, to znamená někde ta aplikace běží a má tam třeba 100 giga, na který ukládá ty obrázky. Pokud ten obrázek nenalezne, stáhne ho z Cephu, nakešuje si ho k sobě.
Mezi jednotlivýma nodama tahle součást aplikace zajišťuje konzistenci. To znamená, přijdou nový náhledy, nový obrázky, vygenerujeme je, to znamená, nahrajeme nový a tím pádem se stanou dvě věci. Ty starý se nám na tom úložišti smažou a zároveň se nám invalidují v té cache. To znamená, uživatel nedostane ty nevhodné náhledy, které už jsou potom nějak třeba špatný pro biznis nebo něco takového, jsou prostě nevhodný a my jsme schopni je odstranit a poskytovat ty nový. Kontrolujeme taky v rámci cache expiraci linků pomocí Secure Link MD5, což je jedna ze součástí Nginxu. A tady to vlastně slouží k tomu, aby jsme neměli linky, které prostě můžou fungovat do Alleluja. Chceme nějak kontrolovat, že ten uživatel nám tam prostě nedělá nějakou neplechu a nepoužívá prostě tisíc let starý odkaz. Jak resizujem? Jak jsem říkal, pošle někdo požadavek na API, potřebuji obrázek 1600x1200, potřebuji obrázek 260x170, je to úplně jedno a my ho musíme nějak vrátit. Tohle používá klasický jednoduchý image filter v Nginxu, který tohle zvládá sám, takže my mu vlastně akorát předhodíme pomocí té části, která stahuje z Cephu ten obrázek, řekneme, tady to vrať a nakešuj si to. Celkem jednoduchá basic věc. To je k resizingu asi všechno. Povíme si něco o tom, jak nahráváme a stahujeme. Tady vlastně přichází ke slovu Node.js a protože my nejsme schopní nějak rozumně v rámci toho Nginxu pracovat s oprávněníma v Cephu, správně ten obrázek nahrát a tak dále, takže jsme použili jakoby ten Node.js jako upstream pro ten Nginx, řekněme. Takže jsou navzájem kompatibilní, dokážou si spolu povídat. Používá to v současnosti Swift API s tím, že tu S3, o který jsem mluvil, používáme pro to zálohování a tam jsme právě přišli na tu nekompatibilitu. Tahle ta součást zajišťuje propojení s tou Rados gateway a kontroluje, jestli ty uploady a downloady jsou v pohodě, takže nehlídáme jenom 200, 500, ale i třeba, jestli se to někde v půlce neuseklo, aby prostě uživatel nedostal rozbitý content. Umožňuje to taky samozřejmě mazání obrázků pomocí requestů na tu API, takže zase přijde nějaký správce toho webu a řekne, tyhle náhledy už nechci, nemusí se hrabat v Cephu, prostě tam jenom střelí nějaký kurl, smaže se to z cache, smaže se to z úložiště, můžu nahrávat znovu. Jak jsme v rámci tohodle všeho, těchto součástí aplikací, řešili HAčko? Původně jsme měli vícero cache nodů, který měli stejný obsah, takže když jsme jich měli třeba 3, tak máme 100 gigovou cache každou, máme 3 nody, ale všechny jsou stejný, takže reálně nakešujeme jenom 100 gigabajtů na 300 giga místa bez, jakoby v rámci téhle redundance. Jednotlivý cache nody spolu komunikovali, aby tam byla zajištěna ta konzistence té cache, o které jsem už mluvil, ale nelíbilo se nám tam vlastně to, že brain fart. Nelíbilo se nám tam vlastně to, že duplikujeme, triplikujeme, kvadriplikujeme a tak dále. Ten obsah té cache, prostě do 300 giga chcete uložit 300 giga obrázku, nechcete tam uložit 100, to je blbost, stojí to moc peněz, nechci to. Takže jsme vymysleli trošku jiný řešení a to je o něco chytřejší. Tady vlastně používáme Corosync. Tušíte aspoň někdo, kdo je, někdo, co je Corosync? Ruce nahoru. Skvěle. Takže abych vysvětlil, Corosync je vlastně takový software, který si sedne na virtuální IP nebo na IPčku nějakého stroje, mám třeba 3, a on si vytvoří virtuální IP, která sedí nad nimi, kontroluje stav nějaký aplikace a budu mít tu virtuální IP třeba na nodu číslo 1 a všechno funguje, nod číslo 1 spadne, Corosync si toho všimne a virtuální IP přehodí sem. Všechny moje aplikace mi směřují na virtuální IP, takže provoz není přerušený a všechno by mělo fungovat třeba s nějakým miniaturním výpadečkem, nech si to ty aplikace všimnou. Tohle to nám sedí na Haproxy balancerech.
A u Haproxy používáme hash consistent balancing. To znamená, přijde nám URL, to URL nějak vypadá, je to nějaká prostě skladba znaků. Haproxy si podle nějakého toho interního hash consistent algoritmu řekne, hele, tohle pošli na jedničku, pošle to na jedničku, to se stane. A dál všechny požadavky, které jdou na takovýhle URL, nebo respektive na tenhle obrázek, posílá přímo na ten nod. V případě, že nám jeden z těch nodů selže, budu jich mít třeba 5, jednička mi chcípne a přijde mi požadavek na něco, co je podle Haproxy, nebo co tam má být na jedničce, tak nám to Haproxy řekne, aha, já bych to měl poslat na jedničku, ale jednička je dole, pošlu to třeba na trojku, a všechen obsah, který se má kešovat na tu jedničku, se rovnoměrně rozloží mezi ty další nody, takže se nestane, že by se vám třeba jeden přetížil, protože má load dvou nodů najednou. Tohle všechno vlastně v praxi znamená, že se nám zaprvé zvětšilo to využitelné místo, předtím jsme mohli ze 300 giga využít víceméně 100 na obrázky, teď to využijeme celý, protože to HAčko už řeší ta Haproxy tím hash consistent balancingem. Jak řešíme radost gateway? Máme víc instancí, ty jsou připojené do několika storage clusterů, ty storage clustery mají stejné obsahy a my to na pozadí synchronizujeme vlastním toolem, který jsme si vyvinuli, který porovnává ty indexy mezi těma storagema a přehrává to mezi nima, aby tam prostě byla ta konzistence. S malýma souborama ta konzistence není nikdy 100%, vždycky vám něco uteče, ale pokud při 200 milionech obrázcích máte nějaký prostě drift 2000 obrázků, tak jste vyhráli, protože je to super. Haproxy load balancer u těch radost gateway zajišťuje, že v případě, že vám jedna ta radost gateway žuchne, nebo vám žuchne celý úložiště, vy to prostě vykopete ven, všechno funguje víceméně a nemusíte se starat o to, že někdy něco přehazujete, protože máte všechno nasměrované na VIPčka. Jak tohle všechno monitorovat? No, monitorovat to potřebujeme, protože je tam hodně pohyblivých součástí a když se to rozbije, tak to musíme nějak zjistit. Používáme vlastní monitoring checky, které kontrolují stavy, to znamená fungují, nefungují, a používáme nějaké grafování. Máme grafanu Prometheus, kde zjišťujeme, kolik requestů bylo úspěšných, kolik bylo neúspěšných, daří se nám mazat obrázky, daří se nám nahrávat obrázky, trvá ten request třeba dlouho a tak podobně. Tohle je vlastně takový dvojí přístup, řekněme, kdy my řešíme nejenom to, jestli to je vypnutý, zapnutý, to znamená ten klasický monitoring, ale i takzvanou observability, jestli vám to něco říká, což je vlastně, nezjišťuje jenom, jestli to je zaplý nebo vyplý, ale zjišťuje, jestli to vůbec nějak funguje a jak to funguje. Potřebuji vědět, že ten trafik jde k těm uživatelům. Nejenom to, že mi běží aplikace, ale že to něco dělá. K čemu jsme se teda dostali? Máme fungující CDNku, jmenou Image Delivery System. V současnosti nám tam hněje 200 milionů plus obrázků. Vymysleli jsme HAčko aplikací i toho storage backendu. Ten storage backend nám trval vyvinout 2,5 roku, než jsme to dostali do tohohle, do této fáze, kdy to fakt funguje dobře, že se o tom můžeme opřít a můžeme říct, že to je hotový a funkční. A máme tam jednoduchou konfiguraci právě díky tomu Nginxu a tak dále, takže když ten zákazník, který to od nás má, potřebuje něco překonfigurovat, něco nového přidat, je to relativně jednoduchý, protože ty součásti používá víceméně každý. A tohle asi ode mě všechno, takže pokud máte otázky, ptejte se. Ano, slyšel jsem dobře slovo tool. Je to tak.
tool, jasně. Souhlasí, my jsme si vytvořili v Golangu takovou vlastní aplikaci, která podívá se na index těch objektů na jednom cefu, vylistuje se ho přímo jakoby z RBD, přímo na tom low levelu, podívá se na to sami na druhým, porovnává je a zesynchronizuje to, co nemá. Takže to může jít směrem tak, tak, anebo jenom z jednoho na druhý. Jakoby jestli to udržuje konzistenci v rámci toho mazání, mám pocit, že jo. Myslím si, že to tam takhle je. Protože určitě to podporuje a já se teďka nepamatuju, jestli my to mažeme ze dvou na jednou a tohle to není třeba, ale vím, že to podporuje. Tak. A jde to. Je to taková, nejsem si teďka přesně 100% jistý, jestli to takhle maká nebo ne, ale myslím, že to tam takhle máme. Pre tuhle součást psal kolega, o ní tolik nevím, proto jsem o ní ani tolik nehovořil, ale udržuje to tu konzistenci víceméně jedna ku jedný. Říkám, když to se synchronizujeme, dostaneme se na drift cirka 2-3 tisíc obrázků z toho počtu, takže asi relativně v pohodě. Super, děkuju.